To se dá natočit reálně úplně stejně. Já vám říkal, že škytám. Ryby, dej ruce nahoru. Nejsem ryba. Jsem bojový. Hele, před každou bitkou. Stare down. Nesaďte, nesaďte na sebe, nemaďte na sebe, ještě to není, to je to jenom stare down, hoši. Tak. Teď. Vy se musíte jakoby prostě už začít hrotit teďka, já vás musím odtrhnout od sebe. A bude to pro každého člověka přijde fáze života, když kytá. Nemůžu z toho odpočítat sám. Vrať se. Tak pojď, dej mu do držky, teď, pojď. Ale neběhej, vole, neběhej. To je dobrý, ty vole. Fakt dobrý, kluci, ještě prosím bět. Teďka možná tě pobleju. Tak počkej, teď se dáme celek velký. Jako jsi sám a mrtvý. Ale já jsem s tebou taky motal, ty vole. Já to beru jako cestu k cíli, protože... Tak jasný, že? Ale víš, jaký je můj tajný plán? Kamo, lidi jezdí jakoby na koně, jo? Že máš prostě, vole, 600 koní, ale já mám 15 kozlíků v sobě. Edo, teď něco řekni ty. No jemu to říkej. Ne mně. Počkej, ještě nebojuj, vole, já ještě regeneruju. Pičo, normálně mi z toho jede ostrost, ty vole. Ale počkej, jo, teď tady pedestrians, vole. Počkej, pedestrian. Ty pičo, ostrost. Počkejte na ostrost. Točíme oblázek, vole, nebo co? Do piče. Edo, naučíte mi k***apu. Počkej, ještě mi neknokautuj, vole. Ještě musím dát stříkolo. Udělat pestříkolo. Juriko, vypadá to dobře. Jsi fokus. Tohle, pojďme, kámo, pojďme. Měl, ale neměl. Jsem při tom kole, ty ho musíš prostě podebat. Jo, já jdu ty musíš navejít ze spoda. On to nebude čekat, protože on si bude myslet, že se budeš snažit přeskočit, ale ty ho podskočíš. On trénuje, ale i teď, ty vole, on trénuje, když se spolu bavíme. On je úplně nejtek, ale teď on rozvedá lampu, vole, jak to mám přežít. Já nic toho nečekám. Kyčli v píči, vole, bych to pojmenoval. A když se ožeru trošku víc, tak zažiješ diktát. Podržet kozlíka. Možná u huby, maximálně. Kluci, mě napadla elipsa. Bude to z toho, jak teďka tady stojíme. A? Usmířili jsme se. Ne. Střihne to do toho, jak hulíme brko. Já si fakt myslím, že ty amáky jsou... Dermatek byl včera. Já jsem přál. Já taky, já jsem nabrhal 5. Ty jsi byl doma? No. Aha. A ty jsi co udělal? Já už nepokračoval. Já jsem dělal těžkou kámen. Já strašně doufám, že tohle je reálně jakoby ten materiál, který se stříháme do toho hubáčka. Reálně vy tam máte, jakoby, jste tam na zemi. Jo. Má tam prebetl, jakoby prostě... Je tam to cvičení, že jo, komparace jo, tam máš ten ty máš cestu hrdiny, jo. Cestu hrdiny. Motiv. Já mám vypálenou zornici. A držku.